představím vozidla Tatra Fénix Euro 6, která jsou spojením unikátního podvozku Tatra, komfortní kabiny DAF a úsporný. Nesám se převáděna vozidla Tatra Strax, komfortní kabinu DAF a úsporných motorů Packard MX-11 nebo MX-13, plnící nejpřísnější požadavky dle norem Euro 6. Momentálně se nakládal přístroj. Dodám, že jeho celková hmotnost je 30 tun s nosností 13 tun. Já předávám slovo. Já děkuji. Dalším slovem, který bychom vám chtěli dát.